dnešní zápas byl jako pro naši stránku smutný, protože po našich individuálních chybách v obraně jsme dostali blbé góly. Měli jsme, myslím, víc šancí než soupeř, ale bohužel jsme neproměnili, tak jsme prohráli. No. Snad to bude příští zápas lepší a proměníme už ty šance konečně. No, těžko říct, bylo to jeden gol ze starý situace, kde jsme si nepohrali hráče a asi to komunikace, no, vlastně a prostě si musíme zvyknout na sebe. Teďka jsme hráli dva krajní beci nový, takže si musíme asi zvyknout a uvidíme, jak to půjde dál. Tak první gol byl vlastně po tím, že to byla standardní situace, kde míč přiletěl na zadní tyč, hráč to, já jsem prohrál vlastně válečkový souboj, hráč to vrátil pod sebe a dával to už do branky. No. Tak je to náročnější fyzicky než ten stoper, ale dá se to v pohodě zvládnout a je to víc dopředu, což mi baví a po nějakých zápasech třeba na to zvyknu a půjde to líp. Já si myslím, že nejsme z formy, akorát, že máme smůlu v tom proměňování šancí, že prostě nemůžeme dát gól. Máme k tomu, potřebujeme k tomu hodně šancí, k tomu proměnění gól. A potom dostaneme vlastně blbý gól vzadu, že a už se to veze. No, tak bohužel, jednou to muselo přijít. Přišlo to dneska, i když to jsme mohli i vyhrát, že, ale snad to příště už vyhrajeme. Tak budeme se snažit uhrát to nejlíp, co půjde a udržet tu první a třídu.